Tam by se dalo vést. Že mi nejde vůbec náhrát.
Aspoň, že tak. Až na vrch říkal? Až na vrch? Dobrý paní, já skromný dotaz, dostanem se nahoru s tímto strojem a můžu... No, vidíš? Já jsem se zeptal. On je osadánku, takže já tam nevylezu. Já tam nevylezu, my se jdem po ní... Tak je to hrb, je to do hrbu, že? No, tak to ne. Tak se tady podíváme, najíme se když tak a pojedeme pryč. Jo, jo. Já vím, že to je velký hrb do smechu, ale... No boty mám, ale noha je prd. Nic, ani to ne. A jak se tam jezdí normálně? Ano, v kůtaři. Já jsem tam viděl. Já jsem to tam viděl, no. Tak jo, já to jinde zaparkuju. Dobrý, děkuju. Jo, viděl, vím. Jen pro hosty restaurace, ale. Jo. Vím, nebo já to vidím. To je mám místa dost, ne? Na věci nemá. To pěch uvedne, no. Kam to nedám? No, tam je píček.
tovar. Teď pojede nesprávně. No, to asi nedostane normálně.
je hen? Možná jo? Směrovka byla po kozí. Co? Tam není pohyb, je tam pohyb? Tady je jeden sup. Tady na to se tam dá dostat asi, no. Hrvě prase.
Tam není pohyb, je tam pohyb. Tady je jeden sud. Zajímá to, se tam dá dostat asi, no. Hrvě a prase. Nic, já to, já chci jenom sejpadá. To nejde, ale já musím jen potom zajít pro benál. Tady co? Tak na vrch půjdem? To se nesejí na vrch teda. Aby neudeš, jo. No s tím... Tady s tím vrátíme se do zpátek teda, no. No já se teda tam vůbec nechce takového hrbu. No, radši... Ne, dobrý, to pošetřím radši kroky. Hlavní obydlí, doprava. No jedno. Projeli jsme se, to teda byli serpentinky. Jasný.
přijdu. Je to. Hotel. Zinka. Plzeňská dolina. Houska, rozcestí 9,5. A to je hotel. To je jeden, no. To nám začíná zasahovat. Kořínský důl. To je to. Hotel. Řezinka. Kořínská dolina. Houska, rozcestí 9,5. A to je hotel. To je jeden, no. To nám začíná zasahovat.